dneska jsme ho tady měli na showkáru, na ukázkách. Jdeme na to, kde to máš, ukáž, já to najdu hned. Jsou fialový, to bude hrůza, pojď! Já bych to řekl po západácku, dost keců a jdeme na to, dejvej fuk! Dejvej fuk! Tady jsou, tak pojď! Já si najdu fuk. Tak co vy na mluvit, ta sada těch ďábelských koní, pojďme na korvetu! Camaro 6 litr se pustí do boje. Plus, je to podobný jako u toho auta, 200 koní plus, El Camino, který rok? 1979, tak pojďme na něj, počkej, vydrž, jo, pojď! To se vám to, co potřebujeme nutně, takže vítám, ahoj. Řekni nám jenom koně a obsah, to je jasný. Asi 200 koní řádově, se pohybujeme pořád okolo 200 a plus a je to rok 1978, přátelé. Pojďme si ho poslechnout, já jsem ready. Zase pro směnu 450 koní, Chevrolet Camaro 1987, takže pojďme na něj, co nám ukáže. To z roku 2006 Dodge STR-ko, pojďme na něj, kde pak má loufy. Jo, už to mám, tak jo, pojď. Tak pojď. Takže skoro 6 a koní
Tak 170 koní, já se vsadím, že s těma 170, to bude dobrý, tak pojďme. Uh! 22 koní, tak uvidíme, co to provede, já si najdu laufy a jdeme na to. Neví, tak si to poslechne. Já to ukrad bráchovi. Ukrad to bráchovi. No dobrý, jo, tak pojď, ukaž, jak mu na to umíš šlapat bráchovi. To je nějaký hluchý, ne, vzadu, ten vejfuk, takže pojď ještě jednou. Je to rok 1969, skoro 6 litrů, kolik koní? 360 koní jako dní v roce, tak kde pak to máme? Vypadá to hezky, ukaž se! Krásný zvuk, porota 3x4, 12 a 3, 15 bodů pro pána, skvělý. Ukázkách autáků, ať zdravím, ahoj. Čau. Koně. Celých 90. 90 koní, přátelé, pozor, jo, teďka jsme měli 670 a teďka jdeme takhle dolů, tak schválně. Já jsem chtěl jenom ukázat, že nejenom V8 můžou vzít, ale i řadový šestiválce. 16 bodů z 20, přátelé, myslím, že to je velký úspěch pro Káru, která má takhle málo koní. Je tady někdo, kdo ví, kde se nalézá česká Route 66? Já vím. Ondro, ten byl ještě lepší než ten Mustang. Tak kdo to řekne první, dostane klíčenku. Kdo to řekne první, dostane klíčenku od pána, je to klíčenka originální doplek, klíče na zapalování, kožená. Kde je česká Route 66?